Marně se zaměstnavatele ptáš, zda svátky zvládneš přežít. Představ si, že v práci výplatu máš, ta šanci dá ti vyžít. Nad řetězci s cílem zlým, co chtějí si marže své zvýšit. Šetři si penízky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přiznáš, že s reformou důchodu podepsanou smíš letos žrát jen třikrát. Důchody můžou znít dnes jako bláznovství, věřit, že to, co stát vybere potřebným, dává pro ty, co přežijí, stane se zázrak. Možná, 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 kdo jen ho pozná, pozná, pozná. Věřit, že to, co stát vybere potřebným, dává, že je dřív prožere, často se stává vyhrát volby. Vyhrát, přisát se a kasu vysát. Na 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 na. Co ještě můžou vzít v tom našem králi? Všem lidem signály vysílá tahle ta vláda, inflaci zhoršuje, dluh jako kráva, jednou, dvakrát, třikrát, a ve volbách nemůžem vyhrát.